Tak, tady taková hnusná kuchyně. Dvůr ven. Tak, jsme ve třetím patře. Tady koupelna, nic zvláštního. Tady vpravo bydlí Korejci. Vlevo se ven. Rovně obejvák, ale není tu klimuška, televize taky nestojí za nic, takže sem nějak moc nechodíme. A tady pokoj. Tady spí Greg, šel do školy už. Tady já. A volver puštěnej zrovna. Skříň. A balkon. Skotská vlajka, samozřejmě. A Calle de Guzmán el Bueno. Plná zelených stromů, jako každá ulice tady. Troubících aut. Řvoucích lidí. A samý takovýhle hospůdek, které jsou v každém druhém baráku tady. A samozřejmě, jako každý den. 35 stupňů. Ale na chcípnutí v 11 ráno. No. To bychom taky potřebovali. A všechno.